Děláte strašidla. Co tady děláte? No. Paní kukáčko, vy jste slandovní. No, vy taky. A vy nebudete dávat oběd. Hla. A straši do toho budu. Paní kukáčko, někdo máme lajkpal? Jo. Jo. O, krásné. Dobrý den. Dobré ráno, pančuji. Tady máme taky jako pavoučinu. Pavouky je. Kdo to má? Jsme se tam mluvili. A pohu mě máte štělka. O, vy jste... A máme ještě aj špitky na vlasy. O. Sprej na vlasy. Teda tady je strašidelně. Vicky udělá. Ne, ne, to se bojíš? Ne, boj, to jenom taky, dívej. To jenom tak pusou. Dobré ráno, Moničko. To by přes noc vlastní tady vlasy. Ukaž to? To jsou tvoje vlasy modré. Teda tady je strašidel. Tady je strašidel, teda. Tak, ještě tam máme dva broučky. Dívejte, dneska máte i Drákulovou buchtu, že? Oni jsou přijde třeba od děti a já vampirinu. No teda, vampirinu jsem ještě neviděla nikdy. Já už to mám. Jo, tak to mám. No, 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 no
Ta pavučina. Divadlo. Pohádka o tom, jak paní učitelky dělali pavučinu. Já jdu svatit, tam si dám. Ano, Bíle, nejde svatit, super. To je moc vysoko, oni neprolezali, ale prolezali. Tak to nevidíš? Krásné, zatleskáme mu. Tak, paráda. A kdo ještě? Jo. Jo, tak Peťa teď, jo? Já pro potom drám. Prší, prší, vem zeleje, kam koníky pojedeme. Pojedeme na Luka. A kuka skáza kuka. Neplakej, za chudej, má panenko, neplakej. Super. Super.
kop a skákal dál. Krásné. Tak, další. Aha, tak. Se zelenou. Se zelenou. Pesu je vecký. Pesu na klobou. Pesku náš. Co dělat? Pesu se dávat. Nevím, co. A skákal dál. Tak, super. No, krásné, super. Tak Natálka, potom Nicholka, jo? No, tak, tak na ty, tak zpívej. Jo, to je pohádka nějaká. Řekněte ti naši vásničku. Dupy, to bylo krásné. No, tak co to bude? Krásné. To není moje. Ty hledáš svoji. Dobrý.
Víte? A už vás vidí. Podívejte, mám tady. Vy je nevidíte, protože já jsem kouzelný, Pávlo. Ne, no právě, dívej, počkej, ještě si vytáhnu tu nechat. Já mám ten. O, vlastně tolik? Ne. A já tady vidím samé špičaté klobouky, co to tady? Dívejte, jak jí narostla dlouhá ruka. Zlatá ruka. Tahle zlatá ruka, ale koho poškrábe? Tomu naroste třetí oko. Tak pozor, pozor. A ne, to je jenom zlobivců. Tak počkej, schválně, poškrábe mi. Už to cítím. Mám tu kouli? Ty jsi bílá? Já jsem pavoučí král. Pavoučí královno, víš. Já ale nevím, kdo tady zlobí. Přihlaste se, kdo zlobí. Já ne. Kdo nám zlobí? Já ne. Vidíte to, jí se to tlačí na člověk. Ale pavouku. Žádný si tam. Tam si ti to tlačí, přesně tak. Královno, ale ty jsi jediná. Ta pavoučí královna je jediná, kdo to vidí. A víte proč? Počkejte, jestli vás teďka uvidí lépe, jo? Počkej, oni jsou trošku na těsno. Nastav. Vidíš, že? Oko třetí. Fakt, přesně bylo to. No. To musíte zajít do obchodu a říct, že chcete ty neviditelné brýle, co měla pavoučice. Oni vám je prodají. Tak to nevím. Ukažte otočku, můžete otočku. Vidím čarodějnice. Mám tady nějaké čarodějnice. Čarodějnice, pojďte za mnou, všechny čarodějnice. Všechny čarodějnice. Všechny pavoučky budou se mnou a strašivá, které nebyly vám. Takže já...
Tady na ten kraj.
A na obrazu? Na obrazu? Tady, tady, tady. To grazarka, děla. Jsi krásná. Já si můžu. Máš ho hezky. Však si je vytahovala, prosím tě. Já nechci se na to. No. Já. Hotovo. Jo. A potom by to, ano, půjde po tom černou, já vám ho vydám. Mám další!
už jste vytahovali ty babroučky? Já jo. Tak to odbor Martičku, vyjedni si rukávy. Ne, mám babroučky. Nejte, co už jsou tu jenom si rukávy. Takže... Počka. Tak to, neboj, pořádně, jednu, obě ne. Tak. Pozor. Teďka. Teď nemím.
otázku s druhým směrem. Úplně jsem to pokazila. Mně řekněte, berušky, motelci, sluníčka, kytičky, co vy jste, ale prosím tě, co tady pořád. Já už mám kout! Já chci tu černou kočku. Já nechci nic, já chci teďka vědět, co jste vůbec tady dneska dělali. Nic! A jaké třeba? Třeba, že jsme lovili pavouky. Lovili jste pavouky? Aha, a co Jakýmek? Strašidelný. A tohle, co jste to dělali teda? Tohle, co to dělali? Vybalvovali odznaky strašidelné, Doročko. A co jste ještě dělali, Adamku? Paráda, takže já to teda vidím. Vy jste dneska v té školce nedělali vůbec nic, jenom jste spali. Ne! Zaspívali tu písničku o té školce naše. Jo!